Jo, můžu zahrát, jo. Tak náhle. Tak já jdu na to. Jdi na to. Podání rvy. Hej. 5, 4, 3, 2, 1. Železná Sparta, Sparta železná, železná Sparta, Sparta železná, hej, Sparta. Ne, ještě budeš dál. Ještě jdu dál. Počkej. 2. Tutaj. Slávy. Slávy, to neumím. To je jedno, jak se to nemyslí. Slávie, Slávie, hej, to je stračky, jsou stračky, jo. Dali voda, penalty na 2-1, jo, Vaniak, jo, Vaniak, to je starý čurák. Jo!